minuta 15, minuta 10, už mi to loguje se, bráško. A? Já tady mám jako typka hned. Cože? Kováky nám. A co to já? What? A mám hned červené připojení, hej. A já. A už mě to odpojilo, ne. Do ryti, já mám zbraň na zemi. Aha. Aj. Zkusíme tam jít ještě. Dobrý večer, priatelia, vítám vás pri ďalšom videu, Jacka Frosta. Jo, dej mu. Dobrý den, dámy a pánové, srdečně vás zdravím na tomhle Jake Frost kanále a zároveň vás vítám na tomhletom serveru USMI 4.0, což znamená Miami asi to bude. Bylo tu plno hráčů, teď tu je tak, já nevím, středně možná. A se mnou tady dneska na drátě můj bratko slovenský Vlado. Čus, bráško. Ahoj, četě. Tak. To sa potral. To nevadí. Dobré, takže ty si na světlu Jarsku. Pekne se usaďte na prdelky, do sedaček, kdekoliv. Dejte si nějaké fajné občerstvení, čipsy, párky, cokoliv. A my můžeme jít na to, udějte si pohodu. No, párky jsem nechtěl říct. Pár je gole v rohlíku. Jo, tému. Chtěl jsem říct, dejte si popcorn, chipsy a jdeme na to, udějte si takovou menší pohodu u tohle videa. Doufám, že se nám dneska něco povede, že někoho potkáme, domarníme, jak říká Vlado. No a já mám pro Vlada tady nočku, noktovizor, takže doufám, že se sejdem, že nás nikdo nezabije. Zatím nemám sniperku, ale mám aura, za nevím, ze 4 nábojema, mám pár POX-ek, USG-čko, M-ku. No a ještě mám 3 granáty, 3 štíve, to je tak všechno. Takže půjdeme určitě na militárky lutí s Vladem. Bohužel, ale je to pravda. Ale opekať budeme těž na militárke. Přesně tak. A jo, už se tu připojují lidi stále víc a víc, no ano, ano. Nebo se ono to přijde, ta gulička do hlavičky. Gulička do hlavičky. To Miami by mělo být něco jako LA, což si myslím, že půjde normálně hrát. Že to bude hratelné, přijatelné, tak doufám, že se to nebude moc lagovat. Pokud to nebude SG, tak to bude v pohodě, si myslím. Singapur je mimo náš dosah. Ukaž? Jo, já jsem v Berezíně. Dobré, okej. Okay. Jdem sverom tam. Dobré, mám tu lutit? Moc se mi ani nechce jako v Berezíně moc lutit. Jo, lutit, iba zabíjaj. Začal jsem nějak nosit MK2, no. Já budu aspoň ty garáže tady lutnu. Pane bože, diváci, chvála bohu, som ho to už naučil. Po 100 rokoch. Čiže MK2 je najlepšia zbraň. Tady je mrtvej zombík hned. Aha. O, druhý je mrtvej, cože? Za chvíľku, aby si nebol aj ty mrtvý. To mi teda přeješ. Čichopš. Aj s mojou ločkou. Jo. Někdo bude v nemocnici? Nope. Oranžové pasky jsou tu na zemi dvě, cože? Udělané, dvě oranžové pasky, bráško. Jo, dej jim. Ty vole. Kolko tu... je? Dvě. Tak jednu alebo dvě má někdo. No. Budu asi dva já. Asi jo. Nope. Tým pádom. No. Jo, tam je, tam jsou. Tři jsou, ty vole. Kamo, tři jsou. Co tam mám hodit? Granát, anebo? Oni jsou přímo u té studny. Granát, nebo... Granát, jo, jo, zkusím. Zkusím. Pomyslí si, že jsem to já. Jo. Už na mě mluví. Ježíš, kde jsem to hodil? Jeden je mrtvý. Uá. Jeden je mrtvý, brácho. Uá.
Uá. Pomoc. Vlado. Bože, já jsem v bereškách. Já musím rychle napaskovat zásobník. No a ora bohužel už nemám náboje. Těp, kolko máš těp? 120 na 120, bracho. Je to vůbec možné? Já nevím, jestli ten zombík tam mrtvý byl nebo nebyl, tyjo. Střela z tundry. Počkej, počkej. Jo, běhaj, vidím. Jeden mluví. Jo, běhaj tady. Ty vole, kolik jich tu je, pane bože? Cože? Jich tu jsou víc jak dva zas. Dva ti to zbyli teďka a jeden je po nemocnici tady. No tak už cože? Se vrátil. Ne, tu. Cože? Co teď mám dělat tady? Jsem v té velké nemocnici a sotva někdo otevře tady dveře, ten tu hodím pod sebe pod schody POXu hned. Mám ještě dvě. Jsou tam v tom baráku, hej. Ve žlutém baráku jsou. Tak dlouho. Kámo, oni tam co dělají? Oni tam čekají na to. Kámoše? Ne, právě že kouř nejde. Ne? Jo. Růžovou pasku má na sobě. Cože? Hej, to je náče. To se choď prihovorí hneď. Ty vole, že by tam šel naběhnout, kámo? Ne, máš nočku pre mňa. Ne. Já potřebuji tu nočku jednak. Jo, teď vyběhl jeden a druhý tam ještě zůstal asi. Vlado, rychle. Já už chci další boj. Krížom, krážom idem, aby som tam prišiel čím skôr. Iba ich pozoruj. Veď pozorovateľ. Pozorujú ty jej raidy. Moc podezřeli. Poď rýchle za mnou, ty vole. Valím. Každopádne ja už se jdu asi po na toho typka. Ať mi nezmizne jeho mrtvolka. Střelba? Střelba. Já tam zleva tu střelbu. No, hej, to je nádo mnou. Úha! No. Druhá šupa. Už jsem blízko, ale aby som vydržal ještě. Wow, zabili tu typka. V tom domě. Cože? Oh! To si ty, klekni. Jo, dobré. Je to, že nemáš jednou bundu na sobě, ty vole. Nemám. To se leknul. Wow, to bych udělal. Dobré. Čus. Wow. A toto. Počkej, to aura si nech, jak já mám aura. Nie, budeme mít oba dva aura. Bude... Málo nabojů, já budu mať akačko. Však máš jeden zásobník, 60 myslí, to stačí. Nie, to je pre teba. Já budu mať akačko. Jak mám mít aura nastaveného, na 100 nebo na 200? Na 100. Na blízko je na 100. Aj ta beží po cestě. What? Typek. Směr, kde směr? Od horného Berezina, od Gorky. Řekni mi barák, jaký? Červený barák, nalavo, úplně. Počkej, jo, tam úplně ten, co tam je za tím open, jo? Ano. Dobře, pojďme tam, nebo budeš to střílet z dálky a jdu na blízko? Jo. OK. Doufám, že nezveli dole. Ale zombík stojí na hlavu úplně, takže... Myslíš, že jsou v tom červeném? Tak já tam hodím POXu. Jo. No, hoď. A keď vybehne, tak já ho ostrelím. Majú tam. Do 200 metrů. A, je tam, jsou tam. Jo, vyběhl. Do ryti, vedla. Beží na luku, bežal. Jo, viděl jsem. Ale nevidím ho. Je za barakom, bude. Bez za barakom. Neviděl jsem ho víc hore. Dobré, jo. Hodím další POX. Žlutá bunda. Jo, viděl jsem. Jaj, toto jsem pokašlal. Já jsem ho hodil na střechu, to jsem nechtěl.
Je za barakom, určitě je někde tam. Za červeným nebo za zeleným? Za červeným nebo zeleným, nevím. Hodil jsem tam granát. Nejsou si jistý. Už a zombici se ťahají. Ty jsi na střeše? Hej, hej. Hua. Na nemocnici. Jo. Já jdu oběhnout ten barák prostě. Jo, ale někdo mi tu skákal. Ko, hlavně zhora nějak, tak aby som, keď náhodou by ťa sundal, aby som ťa viděl úplně od domu ďalej. Není, jo, za barakem. To je blbost, že by se odpojil, ne? Možná ho to vykopl zas. No, nemyslím. Tu je žlutá prošívaná bunda tady je. Uá, tundra, aha, zezadu. Aha, z dálky. Jdeme. Jdeme? Počkej, ještě. To je vábeně, obeti. What? Bejtění, no. To je nějaký kemper. No, to je kemper. Nevidím. Však hledal si jim výšlom. Já vím, že ne. Ti věřím, ale teď to mi přeje úplně nějaký nesmysl, tyjo, že by je to vykoplo nebo něco, víš, takového. Dobré, jdeme. Jdeme na tu gorku, ne? Jo. Aha. To už bylo jinde, zabiju. To bude bejza, ty fabriky. Nope. Daj jemku. Kamaráde, já se musím zavřet. Zavři se, tu pokropím. Svobodno. Svoboda. Pojďme podívat se do těch garaží. Nic. Kdo to vedlačil? Dobré, veď Vlado do gorky. Takže dneska s Vladem to vypadá asi na Airfield, jak to vidím. Minule se mi to nepovedlo, protože jsem umřel na Devil Castle. Na Diablském hradě jsem umřel, takže teď nám to snad vyjde. Jít na Airfield a máme nožky, takže úplně v klidu. Uá! Zprava, střela! Někdo po nás střílel. Počul jsem. Z brokovnice nebo z čeho to bylo? Mrtvý, typek, mrtvý. Kubou. Mrtvý je. Máš ho? Čovi, jo. Říkám zemky, donesl mi filet, bráško. Ha! Dobré. Už mám druhý kileček. Ale moc jsem ho neviděl. Dík za to, aura, bráško. Pomohl jsi mi tím teď. Zachránil jsi mi životí. Určitě však. Oplatilo se čekat? No to oplatilo se čekat, to víš jo. Jo, mohl bys mi potom ještě nabídnout nějaké jídlo, prosím? Jo. Už to na to pracuje, počkej. Nech to zníte, jablko ti dám. Jo. Pre teba. Jo, děkuju, takové s červama jablko, super. No, trošku musíš. Dárek od Vlada. Dvě konzervy. Počkej, ty blázne, ty jsi to neviděl, no. Ale... Ty jsi to z toho vyhodil? Tu jsou bedny tři. Cože? Aha. To je blázen, no to přehledne. Cože? Sice nic no, moc, ale... Pohrem. Ber ty, ber petky na to. Hej. Ale to normálně, ty vole. Já beru ten bojový nůž, že? On mi to vyhodil jídlo a... Tady normálně tři bedny na zemi, cože? A bedny na zemi. Tak to se ale nemůže stát. To fakt to jsme my dva panamat hledá Aďu. Já jo a Paju. Normální výkryšník. To už je blízko, brácho. No bo blízko, no. To tak 100-200 metrů. Spíš 200, že asi. Tu bude veľa strelcov, bacha na to. Co pane Vlado, co pane sniper. Čisto. Dobré, jdeme do té gorky, pojď. OK. Let's go. Obzor byl čistý. OK, šefe, jdeme dál. Jsem u cesty, doleva, do gorky. Doleva. Jo. Oh, tu je mrtvý typek. Baraku, prdím, hned napravo. Okej. Ale tento zombík, čo tam pobehuje, tak je... Beru ti flašky, jo? Wow, měl rýži. Dalkoměr. Co je rýži? No, silně.
hobbitu tu není, takže nikdo tu nebude. A otevřím, prosím, že tu konzervu ještě, jo? Díky moc. Jo. Už to máš. Tak ti to otvára. OK, já si dám fazolky u lesa. Papaj, papaj. U potůčku. Ne. Asi jo, už zapínám nočku, ty vole. Já ještě vidím. No tak ty budeš vidět ještě 3 hodiny. Ta hornická trojnožka. Ty lidi. Nějakou zverinu musíme střelit. Ještě. A zrovna to dořek. A už se ti objevil jako musíme. Na zavolanou. Musíme. Jdeme jako ošípané. Teraz. Var už za ní běží jako hladovej. Tak ty zabiješ jednoho, já druhého, jo? No, střel tu srnku, já budu čekat na tvůj výstřel, rychle. Dobré. Berem srnku. Jo. Teď. Zdravící! Cože? Ježíš! Já jsem skol aspoň toho jelena. Ježíš Mária. Bože. Počúvaj, toto bolo... Čo to bolo? Ja som střel aspoň na blízku toho jelena, když ty ses nepostaral o jídlo. Ja tu tundru zahodím, ja ju serem. Tak ja si ju vezmu, jestli ju zahodíš. No tak veď, idem ju zahodiť. Hlavne ju neháš niekde daleko, ať ju najdu potom. Čo ti šie, jak sa savanu? Preši! Sorry. Smerem na Airfield, ne? To nám dá aj teplíčko teďka. Zahřeje nás to. A jedem. Preši! Sorry, milí diváci, tak to vyzerá, keď niekto je pošahaný. Zase. Preši! Koľko razy? 200? 300? Tak nabaštíme se a potom jdeme asi na ten airfield, no. Pryso, Marina. Radšej si to ty nechaj. Dobre. Yeah, tak jo, tak díky moc teda. A few moments later. No ty vole, je to aj mumie. Dobře. Tam zas vyrejdované někdo tu bydlel. Ježišmarie. Uj, já jsem se lekl, co ty, to ty? Hej, jablku mal. Je tu palcat. Hm. To koľko prežije topka? Lovecký nůž, sakra. Uaaa. Ty vole, to čo tu je? A je tu na zemi zhnilý steak a hadr. Někdo tu byl, kámo. Nemusíš robiť oheň, nemusíš nič. A, už je světlo. Dobre, já tu jdu naproti schodu a jdu tu kempit. Kamo, čo? Tak... Cože, já jsem neumřel? Co to bylo, jak jsem se dobře zabugoval. No, mě jsem letěl 4 patra, brácho. Pojdeme. Jo. Není tam nikdo v tom městě, není tu nic. Já už vidím airfield. Kasárny první. Dobré. Jo, jsem před tebou. Tak jdeme. No, tom. Jo. Počujem tě. OK. Jdeme do boje, do války na airfield. Jseš připraven zemřít po mojem boku? Jo, dej mu, určitě. Dneska bojujeme za klan Stíny mrtvých, takže se snaž. Jo, kamarádku, bratku. Červená obrazovka se blíží, kamarádku, bratku. Ale ne nám, proti hráčům. Hej, jako jinak. To vlavo. Jo, vidím. Jdu do prvního stanu tady. Z kopčeka musím jít pozrit. Pozri ježab. Tundrou. Ježab je v pohodě. Preazoval si zbraň, hej? Jo. Ona to přežila, protože má... Dve helmu. Jo. Dve. Ale neviděla ani odkud to přetělo. Zombie, beží. Na tebe? Zombie, beží. Jo.
Ano, nožom. Ty vole, pekně. Wow. Aha, kdo tu nechal ten taktický baťok na zemi? Tam dva zombici. Lovecké kalhoty a mikina z kapucí, někdo to byl. A i ten hangar jsem byl, tak podal. Jo. Do dalšího hangaru. A směrem jo. K MBC věži. Oh, klekni! Klekni ty vole! Klekni nám. Wow. To velko hangary na letadla. No, dobré, směrem k MBC věži pokračujem, jo? Jo. Běžím tam. Ty jsi hore na tej budove? Ne. Nie? Ne. Tak někdo tam je hore. Kde? Na které někdo budově? Hore. MBC? Té věži? Hej. Fakt jo? Někdo tam je, jasné. Joj. Schoval se, jde dole. Aha. Jdem tam. Dobré, já budu kempit. Jsou tu dva, já viacerý. Cože? Fuh, jasné. Wow. Mám jít za tebou? Ne. Nebo mám kempit, tu věž. Kempit, tu věžu. Pod věžou běhám. A oni jsou tež tam někde, jo? Strelají po mně. Ty vole. Do kontajnera jdem. Aha. Ty zombici jsou tu. Fú. Ty ko... Já vidím, jak za to běží. Rantová zbraň. Ty vole, kde jsou? Já tam běžím, já jdu překvapit zezadu. Vo veži dole. Jdu je překvapit. Neotváraj kontajnery. Ne, neboj. Běží tu někdo. Čekaj, já čekuju do těch oken. Po tebe jdu zombici? Ne. Tyjo, tak jsme se dočkali, Vlado. Jsou dole, vo veži. Já si myslím, že jsi v komatu. Dobré. Surprise, motherfucker! Ne. Střílil mě někdo! Já jsem zpátky v té garáže, kámo! Já jsem tam měl kempit, jsem po smrti, cože? Je to na tobě, Vlado. Já jsem měl být tam, kde jsem byl, tyjo. Měl jsem to kempit. Aj, ty vole. Tak jsem se dočkal červené obrazovky. Zásima tu nechal samého. Počkáme chvilku s červenou obrazovku a budeme teďka komentátoři Vladimíra Žiaka, jak se potom ukáže teď. A i dneska jsem se dočkal dovolenky na pláži. To je nádhera, fakt. Daisy nejoblíbenější pohled tady toto. Tam běhají dva typci přede mnou, cože? Tak to je dva proti jednou. Manželský pár tady na mě útočí, cože? To mohl dať. Já jsem dostal druhou smrt. To po smrti aj on. Asi. Ježíš. Takže... Tady asi je konec videa určitě. Vlado se držel dobře, ale co tam kurak měl sám dělat, nevadí. Zkusíme přijít to jinak zandat, no. Měl jsem ještě chvilku počkat, byla tu má chyba. Vlado potom už byl na to sám a nic se nedal dělat, takže... K tomu bych to takhle řekl. A co ty k tomu chceš dodat, Vlado? Typka se dostala do nůh a nepadl. To nevadí. Co je zajímavé. Bude příští zase, neboj se. OK, takže pokud se vám video líbilo, dejte tady like, dejte hlavně odběr a komentář. Já se s váma loučím, taky se loučím i s Varem. Díky ti za pěknou akci, brácho. Bylo to super, jako vždy s tebou. A uvidíme se u dalšího videa nebo u dalšího streamu.
Yes. Ďakujem a ahojte diváci. Tak jo, majte sa krásne a ahoj.